Psáno k uzývů. texty, texty, texty. texty myšlení. Nevím, kdo jsem. Nepoměrně jednodušší je mluvit o tom, jakí jsou ostatní lidé. Sami sebe známe asi nejméně. To je příčinou naší bezradnosti vůči vlastním problémům. Výborně si pamatuji na dětství. Bylo to nejdůležitější období v mém životě. Nejdůležitější, jelikož v něm bylo naznačeno vše, co se ve mně sformovalo mnohem později. Dětství určuje celý život člověka, zvláště je-li později spojen s uměním. Moje dětství znamenalo přípravu na život a na tvorbu, ačkoliv sám jsem si toho nebyl vědom. Usměrňovala mě matka a na rozdíl ode mne lépe věděla, co se mi v životě hodí. Chodil jsem do hudební školy a pak jsem absolvoval výtvarné liceum v Moskvě. Nestal jsem se ani pianistou, ani dirigentem. Ale přece jen jsem snil o tom, že se dirigentem stanu. Dodnes je mi trochu líto, že jsem se jim nestal. Měl bych to asi snaší. Dětství je vždycky skvělé. O dětství se mluví jen v dobrém, protože i kdyby bylo to nejhorší, zůstane v našich vzpomínkách jako nejšťastnější. Tehdy byl přede mnou celý život – Připadalo mi, že jsem nesmrtelný a že je všechno možné. Bojím se, že pocit dětství nenávratně odešel. Naopak dětství samotné asi ne. Zůstalo ve mně jako podstata mé tvorby. To znamená, že všechno, co způsobuje, že jsem schopen tvořit, pochází z mého dětství. Kdybych na něj zapomněl, jako tvůrce bych skončil. Můj vůbec první pocit, který jsem měl ve vztahu k filmu, spočíval v tom, že jsem nechápal, co to je. Hodně mých kolegů vědělo velice přesně, co je film. Pro mne byl hádankou. Ještě po dokončení školy jsem to moc dobře nevěděl. Necítil jsem ho, nevěděl jsem, kde se v něm naleznu, k čemu jsem povolán. Věděl jsem, že je to jakási profese, v níž se využívá technických dovedností, ale vůbec jsem si nebyl vědom toho, že film je stejným uměleckým výrazovým prostředkem jako poezie nebo malířství. Svůj první film Ivanovo dětství jsem vytvořil, aniž bych skutečně věděl, co to je režie. Pracoval jsem zcela intuitivně. Hledal jsem nějaké styčné body s poezí. Po dokončení Ivanova dětství jsem si najednou uvědomil, že pomocí filmu je možno co si vyjádřit, že je možné dotknout se vlastní duše. Popravdě řečeno ani dnes nejsem přesvědčen, že vím, co je film. Je to neproniknutelné tajemství, jako ostatně každá oblast umění. Nikdy se mi nepodařilo oddělit svůj život od filmů, které jsem točil. Vždycky představovali část mého života. Znám hodně režisérů, kteří dokážou oddělit vlastní život od filmů, které točí. To znamená, že v životě si něco myslí a něco dělají a ve svých filmech dělají něco jiného. Nevím, jak se ve vlastním svědomí vyrovnají s tím, co takhle vzniká. Já to nedokážu. Pro mne není film povoláním, je to můj život. Každý film je můj skutek. Autorský film je film básníků. Co to znamená být básníkem filmu? Básníky filmu jsou režiséři, kteří mají svůj vlastní svět a snaží se ten svět otevřít pro ostatní. Umění existuje výhradně proto, aby napravovalo svět. A vlastně o tom je můj rublev. Je o hledání harmonie a smyslu života a o tom, jak se toto hledání odráží ve vztazích mezi lidmi, mezi uměním a životem a mezi současností a dějinami. Andrej rublev se dotýká ještě problému zkušenosti v životě člověka. Toužil jsem poukázat na to, že není možné dělit se o zkušenost, že není možné učit se od ostatních lidí, jak se má žít. Jenom na základě vlastního života je možno dojít k odpovědným závěrům. Zkušenost se nedá předávat jiným lidem. Často se říká, že je třeba čerpat ze zkušenosti předků. Kdyby to bylo možné, všechno by bylo jednoduché. Člověk existuje proto, aby schromažďoval vlastní zkušenosti, aby si utvářel vlastní názor na život. Bohužel, když je schromáždí, když si vytvoří vlastní názor, přichází smrt. Člověk už nestačí využít své zkušenosti a mladé pokolení roste a varování otců neslyší. Poctivě vrší zase své zkušenosti a znovu sotva je nakupí končí jeho existence. Takové je právo života. Mnoha lidem se zdá, že zrcadlo je moje zamilované filmové dítě. Spíše bych řekl, že je to nejen můj zamilovaný film, ale film mě očividně velice blízký, protože je o mém dětství. V tom filmu není ani jedna vymyšlená scéna. Všechno je v něm pravdivé, protože se to týká života mé rodiny. Nejsem přesvědčen, že jsem v něm řekl všechno, co jsem chtěl. Pracovalo se mi velice těžce. Film byl sestřižen proti všem zásadám tradiční dramaturgie. Sám nevím podle jakých. Mám dojem, že v poslední době směřují spíše k jednoduché konstrukci. Když se mě někdo ptá na Stalkera, ztrácím hlavu. Při práci na svých filmech nemyslím na to, aby každý z nich patřil do nějakého určitého žánru. Co je Stalker? Nevím. Nejspíše podobenství, parabola. Nepozastavuji se nad tím, co divák soudí o tom, co dělám. Je pro mne obtížné myslet v jeho kategoriích a proto nevím, co může soudit o tom či onom filmu. Domnívám se, že na takovém stotožnění s divákem by bylo cosi podezřelého. Někteří režiséři ale dokážou všechno skoncipovat tak, aby se jejich filmy těšili divácké přízni. Já k ním nepatřím. Jedinou cestou k divákovi je zachování si sebe sama. Je třeba bojovat s komerčním filmem. Sluší se postavit se proti němu. Dělají to filmaři, kterým říkám, básníci filmu. Neskoušejí za každou cenu pochlebovat divákovi. Dříve nebo později je divák i tak přijme. Ve Stalkerovi jsem se snažil přenést těžiště z problémů vnějších na problémy vnitřní, na věci spojené s věrností člověka sobě samému, s věrností svému duchovnímu ideálu. Zajímal mě problém víry jako problém sounáležitosti osobnosti s lidským ideálem. Domnívám se, že člověk se ocitl v bezvýchodné situaci, jelikož zatoužil všechny své problémy řešit fyzicky. Tento svět Není místem našeho štěstí. Nebyl stvořen proto, aby člověk byl šťastný, ačkoliv se hodně lidí domnívá, že smysl existence světa, v němž žijí, k tomu směřuje. Já se ale domnívám, že svět existuje proto, aby se vedl boji dobra se zlem v nás, aby dobro zvítězilo a lidé se rozvíjeli duševně. Proč člověk žije? Jaký smysl má jeho existence? Domnívám se, že jsme povinni využít náš pobyt na Zemi k tomu, abychom zdokonalili svůj duševní život. A to znamená, že umění nám v tom má pomoci. Krátce řečeno, umění slouží člověku tak, že mu pomáhá v duševních proměnách, duševním rozvoji. Existuje ale i jiné hledisko, podle něhož je umění poznáním. Vůbec příliš nevěřím v sílu poznání, z toho pohledu jsem agnostikem. Čím více víme o světě, tím méně o něm víme. Zkoumáme-li totiž důkladně jednu oblast, zbavujeme se tím možnosti širšího pohledu na to, co nazýváme životem světem. Umění potřebuje člověk proto, aby se mohl duševně vyvíjet, povznést se nad sebe sama, využívá je přitom to, čemu říkáme vůle duše. V souvislosti s tím se vynořuje ještě jeden problém. Na umělce musí být vždycky vyvíjen vnější tlak. Kdyby pro umělce byly vytvořeny ideální, ale sterilní pracovní podmínky, nebude ve stavu něco udělat. Člověk nemůže pracovat v prázdnu. Umělec se vždycky realizuje natolik, nakolik je svět nedokonalý, nešťastný. Kdyby byl svět hezký a harmonický, umění by pravděpodobně nebylo zapotřebí. Člověk by v něm nehledal harmonii. Žil by v harmonii a to by mu stačilo. Když myslím na smrt. Myslím na fyzické strádání a ne na samotný akt umírání. Jednou se mi zdálo, že jsem umřel a vypadalo to opravdově. Cítil jsem se vysvobozený, bylo mi jaksi nepravděpodobně lehce. Možná, že vlastně ten pocit lehkosti a volnosti způsobil, že se mi zdálo, že jsem zemřel. V žádném případě nevěřím na smrt. Existuje jen strádání. A, bolest. a člověk si často plete strádání se smrtí. Možná, že až se dotknu bezprostředně smrti, změním názor. Těžko říct.